materiály. Jsme na nich odjakživa závislí a je s nimi spojen rozvoj celé civilizace. Kovy, keramika, kompozity. Experimentujeme s nimi, sledujeme jejich strukturu a vyvíjíme jejich technické aplikace. Zkoumáme například materiály pro energetiku a dopravu či látky s tvarovou pamětí s využitím v medicíně. Studujeme i povrchové úpravy materiálu. Pozornost zaměřujeme také na matematické modelování, díky kterému jsme schopni navrhnout zcela nové látky s unikátními vlastnostmi. Kombinujeme poznatky fyziky, chemie, biologie i medicíny a spolupracujeme s experty z celého světa. Akademie věd České republiky, špičkový výzkum ve veřejném zájmu.